Šéfe, tamhle se nám zase někdo hlásí. Co pak si přejete? Mohl by nám pan Smoljak a pan Svěrák vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Veselou příhodu, pan Svěrák a pan Smoljak, prosím si. Ano, tak my jsme si připravili veselou příhodu z natáčení o... Ano, to vlastně není moc veselý. Nevadí, že to nebude veselé? Nevadí, hlavně, že to bude příhoda z natáčení. Ano, tak... My jsme si připravili příhodu z natáčení... To vlastně ani není příhoda. Nevadí, že to nebude příhoda? Nevadí, hlavně, že to bude z natáčení. No. Tak my jsme si připravili... No to není ani z natáčení. Nevadilo by to? Nevadí. Hlavně, že to bude. Ideální televizní divák, nic mu nevadí. My jsme vám chtěli říct, nesuďte herce podle vizáže. Protože někteří vypadají inteligentně a skutečnost je úplně jiná. Ano. Například tady Ladislav Smoljak, on vypadá jako Einstein, ta podoba tady skutečně je, ale kdybyste vzali ty jejich mozky a dali je na váhu... To je skutečně nepoměr. Já jsem si tuhle dal hlavu na váhu, máme doma takovou, manželka na tom váží mouku, a tu jsem měl těžkou hlavu. A to byste neřekli, co já jsem za těch posledních 10 let schodil. No a nebo tady Zdeněk Svěrák. Pořád hraje doktory, protože vypadá jako inteligent. A ve skutečnosti... Ano, ve skutečnosti je... No takhle, podívejte se. O hercích se nedá říct, že jsou hloupí. To ne. O hercích se říká, že jsou naivní. A nebo ještě odborněji, že jsou inzitní. A Zdeněk Svěrák je tak inzitní, jako... K čemu bych tě tak mohl přirovnat? Jako patník. Patník, lepší. Štoudev. No, štoudev taky. Pučtok. Ano, to je to správné slovo. Zdeněk Svěrák je inzitní jako pučtok. Ale zase... Na druhé straně máte herce, kteří nevypadají chytře, ale jsou. Ano. Například Luděk Sobota. Ano, Luděk Sobota tu dneska není, takže si nemusíme brát servítky. On je už od pohledu vysloveně inzitní. Když například nastoupil na umístěnku do svého prvního angažmá a přišel se představit svým kolegům, nechtěli věřit, že to je nový herec. Mysleli si, že je to nový ředitel. Málo kdo také ví, že Luděk Sobota je už vystaven v Národním muzeu. My jsme si ho vypůjčili. Tato loutka pochází z dílny jihočeského řezbáře Roubíka a je v depozitáři muzea už víc než 100 let. Ano, čili byla vytvořena dlouho předtím, než se Luděk Sobota vůbec narodil. Vysvětlení je jednoduché. Ta tvář to je takový substrát všech těch venkovských prostáčků, jak je poznal v těch zapadlých výskách. Kde se ženili příbuzní s příbuznými. Bratři se sestrami. V Sokole třeba. Čili Luděk Sobota jako jediný herec na světě bavil diváky dlouho před svým narozením. Ano. Ta zábava byla celkem prostoduchá, měl těžkopádné pohyby, ano. Tupý úsměv. Tupý úsměv, nehybné tváři, jak myslí prostě na ty buchty, že... Nazdar, kluci.
Tak mě tady máte. Jak ho Smoljak umí napodobit i hlasově. Ano, přesně takhle on se směje. Nazdar, Luďku. My jsme tady zrovna o tobě. Co to je? To je princ, jo? Tak, ne, to není princ. Já myslel, že je to princ, když je tak hezký. No, tak mohl by prince hrát, když už by jenej nebyl. Luďku, kde se tady bereš? No, já jsem se díval na televizi. Se díváš na televizi s kladivem? Jenom na Silvestra. Já totiž vždycky na Silvestra převěšuju obrazy. Aha, věšíš si ty nové obrázky, co jsi dostal k Vánocům? Ne, já mám pořád stejný obrazy, jenom je převěšuju na jiný místa. A proč to děláš zrovna na Silvestra? No, aby u nás v novém roce byla aspoň nějaká změna. Luďku, takhle velkým kladivem ty přitloukáš obrázky? No, já všecko přitloukám velkým kladivem. Přátelé, zásadně doporučuji velké kladivo. Podívejte se, malým kladivem se můžete klepnout do prstu, když si přidržujete ten hřebíček, jo? Zatímco velké kladivo musíte držet nutně oběma rukama. A nikdy se do prstu nemůžete klepnout. Vidíte, no, ve skutečnosti málem Edison. Ano. A Luďku, čím si přidržuješ ten hřebíček? Hřebík přidržuje manželka. Další výhodou je, že takhle velkým kladivem můžete přitlout hřebík jednou ranou, když se trefíte. Ale vidíš, Luďku, to bych do tvé ženy neřekl. Oni se říká, že si to nechá líbit. Oni se říká, že je hlavou rodiny, že ve všech důležitějších rozhodnutích má prsty tvá žena. Ne. Moje žena má prsty v sádře. Víte, ono totiž, než se kolikrát do toho hřebíku trefíte, to byste často spotřebovali i tři manželky. Tadleta ta už je taky zralá na výměnu. Pořád dělala, že prej má zájem o umění a najednou, že prej už by tě nechce žádný obrazy. A Luďku, kolik už tohle kladiva rozbilo manželství? No tak já nevím, já ho totiž taky půjčuju. No, takže je to výkonné kladivo. To je. Já mu taky říkám kladivo na čarodějnice.